beleza na macara, mano. Aproveita a minha escotinha. Dar, toto je pozvánka. Pozvánka na vyjebaný sejvot. Sejvot 24. června. Června. Umíme měsíce, učíme maniaka měsíce, toto je MC Maniak, já jsem do nopičo díra. Dobrý, tak jsme se vyhli. Bude tam DJ Fajs, s kým tam bude DJ Fajs? DJ Fajs tam bude s DJ Marzénem. Ano, výborně. Je tam ženská DJka, jak se jmenuje, kurva. Je to, to není, ne, jako, není, to není kurva, není to kurva, ale jak je se to DJka super. Jedeme pěší zónou, všechno to tady Brno. Ahoj. Bude tam DRM, bude tam riderským. S maniakem. A už jsme řekli, kde to je, kde to bude? Kde to jsou ti brněnší klovni. Bude to na Melodce, na klubu, který je sice metalovej, ale má nejlepší zvuk, takže vyser se na to, že tam paří normální metaláci a dojdi za náma. Ten... Výborný zvuk, velmi skvělý zvuk. Sama to teďka jede hodně z kopce, takže... Datum už jsme řekli... Asi jsme na něco zapomněli, jo, bude tam Don Oblinion, bude tam freestyleová exibice s maniakem, jako obvykle. S maniakem. Standardní žužo. Ještě připomínám, že tam bude DRM, dětská skupina, velmi kvalitní. Ano, sice hejtovaná, ale pozor. Hraje nám DJ Five, omlouváme se. Výborně, výborně. Hlavně je udržet se na desce. Ano. Dobrý den, omlouváme se, že vás vyrušujeme. Dobrý, a jsme na Svobodňáku, takže ještě jednou ahoj. Nejdeme do McDonaldu, nejdeme tam. My jedeme na Sejvot.